Jeden bizarní slovenský TikToker se rozhodl, že mě a Dušana vyhlásí. Takže jdeme se podívat na to, jak mě vyhlásil a podíváme se na to, kdo to vlastně je a z jakou důvodu nás vyhlásil, protože já jsem nic neudělal, prosím. Kam mám úplně dobré zuby? Proč všichni influenceři chodí na operace zubů, mury? Mějte zuby jak já, ne? Nežerte to píko. Odkaz pre Duklok a Sibiřan. Daklok. Ducke, locke, jo, takže to Daklok. Jeffy Boy, Československo má talent 2022. Čau, Tešnica. Zdraví, Jeffy Boy. Čau. Chcel by som vám povedať jednu vec, jo. Že by ste sa mali troška nad sebou zamyslieť. Je mi 20 let, živnostník, táhne mi na 21, vydělávám hezké peníze, 10 hrubého, holky o mě mají docela velký zájem, já ho nemám bohužel na zpátek, ale tak takový je život, jdu bydlet do svého bytu, tak jsem se nad sebou zamyslel a není to zas tak špatné, ty vole. A mali byste se mať trošku rádi, víš, jako to je. No to já mám, ale já se mám jako fez rád, kamo. Kamo, člověk, co má Sibiřana nejvíce rád, je Sibiřan samotný. O tom přemýšlejte. Nenadávat po sebe, víš, jak to je, víš, nadáváme všetci. Víš. Borec přepl ze slovenštiny na češtinu. Víš, jeden na druhýho. Druhá věc, čo by som chcel povedať. Duklok, počúvaj ma sem. Jaj, a už tu je diktát, už ho tu diktuje, kamaráde, už mu tu dává bídu. Druhá věc, čo by som chcel povedať. Tak pojď. Duklok, počúvaj ma sem, už počúvaj, konečně. Diktát. Mal by si někoho aj pochváliť, lebo ty len tam zjebáváš ľudí, napríklad Figu, že potom všetci na něho nadávali, hej? To je dobře, vole. A jako kde je problém? Vytáhli se nějaké důkazy toho, že by mohl mít rád mladší holky. Je to veřejně známá osobnost, kterou extrémně velké množství dětí, vole, poznávalo a uctívalo v úzovkách, minimálně měli rádi. Prostě Adrian Figo a jeho, vole, fanoušci. Problém je v tom, že když Adrian, ty vole, se ukázali důkazy toho, že by mohl mít rád mladší holky, vole, a že by tam mohlo probíhat něco hodně zvláštního, minimálně z jeho live streamu bylo vidět, že tam probíhá něco zvláštního. Nevidím na to nic špatného. Že se na to ukáže. Na tom reálně není nic špatného, ale chápu, že vole tady Slováci drží spolu a že vole tady Jeffy Boy je kamarád Figa, takže to dává smysl, že se ho zastane. Druhá věc, co by som chcel povedať. Duklok, len tam zjebáváš ľudí, napríklad Figu, že je pedofil, potom všetci na ňo nadávali, hej? Teraz sa obúvaš do kafu. No je to ten samý příklad, vole, sexualizuje nejenom dětské chování, ale taky, vole, borka, která si založila TikTok, dělala dětské tanečky, vole, kafu, kafu, tomato, vole, rajčo, pro děti, tak ze sekundy na sekundu si řekneme, tak já jdu dělat kamo, jdu dělat OF a jdu vydělat, když měla celou dobu jenom dětské publikum. To je taky, vole, morálně spochybnitelné, tak nevidím nic špatného na tom, že to spochybňuje, já to spochybňuji do pěle, vole, on vyjmenovává videa, které dělám já, ty vole. Zase jej budu nadávat. A co ty vole, tak ať nedělá ty věci, které dělá. Koho si nepochválil, ani Sibiřan, ani Duklo. Jeden z mála Slováků, který je schopný říct Sibiřan a neřekne vole Sibiřan. To musím podcenit, kamo. Aplaus pro Jeffy Boye, že dokáže říct Sibiřan a neříká Sibiřan, to je první věc. Druhá věc, no ale jsem toxic a celá moje komunita je toxic. Musím se s tím naučit žít, ty vole. Já vás musím zjebat za toto, chlapci, lebo to... Co? On je naštvaný, že my jebeme lidi za to, co dělají, ale přitom on teď jde udělat úplně to samé. To nerobíte dobré. Potom jsou lidi jak sebe zlí. Ano. A to je dobře. Já mám možná zvrácenou mysl, ty vole, ale já nevidím nic špatného na tom, když je někdo na někoho zlý, vole. Jako takový je život. Přestaň sedět u toho počítače, ty vole, social justice warriors a na Twitteru, vole. A běž ven, kamo, lidi jsou na sebe zlí. Pozri si, Československo má talent, čo jsem byl teraz vystupovat. Já bych se na to podíval, ale mě by to strajkli, vole, to YouTube video, takže se na to dívat nebudem, ale byl to pěkný, vole. Tak čistě zvukovou stopu zkusíme, OK? Se hlavně líbí, že on má, kamo, jednu nohavici víc jakoby, vole, pryč a druhou tady má, no, to nádherné, vole. Takže teď jsem si to pozrel a co jako teď? Co teď mám dělat? Teď jsem si to pozrel a co teď? Pozri se na to, zkus o tom něco povedat. Jo, takže on je naštvaný, že se nedělají reakce na něho, no tak to doufám, že teď jsi šťastný, protože teď je reakce na tebe. Já se nechcem jakože takto jeduvat na vás, ale potom jsou ty děcka také zlé, víš, jako přijdu aj mě nadávat, já vám ukážu, jak se Jeffrey chová na TikTok duely, jo? TikTok duely jsou, že jsou dva streameři, kteří takhle jsou proti sobě. Kdo dostane více peněz, ten vyhrál. Tak se podívejte, tady vpravo je Jeffrey. Jak se chová chlapec? Bude se úplně snaží uklidnit, ne? Vážně mi nechceš
chcete poslání 190 lidí, tu je do p***i tam. A kdo je, kamo, teď jakože ten agresivní a toxický Jeffrey? Je vás tady 190 lidí, nikdo mi nechcete nic pošlat. Kdo je teď ten toxic, no? Jeffrey, ty jsi horší jak já, ty kokos. Jeffrey, chlud, napisa vody, bráško. Daj si vody, napisa. 200 lidí! To mi chcete fakt povedať, že toto... Kde sú komentáre? To je si vodu, aj mne prosím ťa. Vážne mi chcete toto povedať, že 240 ja ľudí nevie poslať niečo? No ja si kamo 240 ľudí neumí poslať niečo. A teď sa ideme podívať na to, jak nebyť toxic a jak byť hodný na tom internetu. Telefon do p***e, nie? K***a! Vy k***a ti! A to like. Jo, takže tohle ten člověk nám teď tady bude říkat o tom, jak mějme se rádi, kamo, ty děcka jsou pak toxic, ty děcka pak nadávají i my. Kamo, proč ti nadávají, ty vole, když jim říká, že to jsou k***i, že to jsou p***e, ty vole, a ať ti posílají peníze. Proč si teda myslíš, že ti nadávají, bráško? Z jakého důvodu, že? Proč to dělají asi? A to jsou vždycky tihleti tiktokeři, vole. Oni nemají prostě žádnou sebereflexi, to je to samé, kamo, šopahlík a dal, ty vole. Proč mi lidi nadávají, ty? A jak se pak chová na těch streamech, no tak to úplně to samé, ten typek ze Slovenska, ten Jeffrey, vole, tak se nedivím, že ti pak lidi nadávají, ty si zlí na ně, oni jsou zlí na tebe. To je to samé, jak já tady na svém streamu. Prostě říkám, že ti lidi, co mě sledují, jsou dílové, protože jsou. No a tak oni mi napíšou zpátky, že a ty taky. A jak obojí, to je pravda, oni jsou dílové, protože kdo by mě kurva sledoval, a já jsem taky díl. Nebo to je vaša robota, no. To je vaša robota. Není, kam mám 10 hrubého a do toho musím ještě dělat vole brigadu v Albertu. Hypermarket Albert Karolina, ty vole. Robota, lebo zjebáváte iba ľudí. No tak jako chtěl jsem zjebat psa, ty vole, ale jako můj právník mi řekl, že zoofilie se blbě obhajuje, takže... Pochvalili iba zjebávate, no. Toto, no, čau tešeca, to byl můj odkaz na dnes. Můj odkaz na dnes, hej. Stromeček? No a ještě se pozrite na náš stromčok. Dobrý, ne? Kamo, to jsou prostě NPCčka, vole. Řekni mi, že ti Slováci nejsou NPCčka. Řekni mi, že na tom Slovensku není spawner, kamo. Kamo, v Košicích je spawner NPCček, vole. Proto tam je ten Luník 9. Ne, ještě darčoke treba. Darčoke treba. Na záver koleda. Vánoce, Vánoce, přicházejí. Jo, přicházejí. Zpívejte, přátelé. On je, vole, poloviční Čech, poloviční Slovák, nebo co mu je? Co to je, kamo, to je Marx, ne, ty vole? Hodně zvláštní, ty vole. Chcete vidět, co dělá ještě Jeffy Boy tady za content? Jdeme se ještě podívat, vole. Děkujem krásně za dar čoke. Jo, on je východňár, jo, ten typek. Jo, tak to chápu. Něco, prosím, pošli mi něco, prosím. Moderní žebrota na TikToku, kamo. Pošlete peníze, prosím. Nefunguje to, nikdo nic neposlal, kamo. Vysvětleně, prečo som zas sa jedúval na streme. Jo, jakože proč jsem se zlobil na streamu, okej. Okay. Určitě bude zase kopec videí, jak som sa tu jedúval. A že som reagoval. Co? On reagoval? Dobre. Dobre. A poviem vám preto... Ja sa viem, že to sú cikánske kletby, co tady Boris na mne, vole, snáší. Lebo spraviť tváče sa ako zvieratá. Nie už ako ľudia, ale ako zvieratá. Totálne zvieratá. See you right now, bro. Boris, co tam hřeba? No to jaj. Pokeď poviete devčine, ktorá má 18 rokov a má pri sebe chlapca, ktorý má 60 rokov. Tak sa im jebete do vzťahu. 18 a 60, no tak Borec v 60, vole, ja sa vsadím, že Borec, vole, řídí Mergl, má vlastní barák, ty vole, a nejaké byty v Praze. To není pekné, je to napísané u mojej priateľky v komentári, aby... Kamo, ten typek má přítelkyni. Co dělám, blbě, mne řekni. Jeffrey je zvláštní člověk, jestli má problém s tím, co děláme za videa, bohužel já ty videa budu dělat dále a to samé podle mě Dušan. Dejte prosím odběr, já už více nezvládám, já už se více dívat nebudu, takže dejte odběr a já, kamo, to jdu ukončit. Ahoj, u příštího videa.